Takže zdravíčko, dámy a pánové, já vás vítám u další epizody ze hry F1 23 z kariéry Romana Staňka. Dnes nás čeká velká cena Itálie na okruhu Monza. Takže trať, kde v kvalifikaci nebýváme moc úspěšný, ale naopak v závodu to dokážeme obrátit o 180 stupňů. Takže naším hlavním cílem je tedy závod a ne kvalifikace. Já si myslím, že pokud se v kvalifikaci dostane na 10. pozici, tak budeme rádi, ale jak říkám, závod je důležitý, takže teď tady máme nějaký event. Tak se na to podívejme. No buď buď využijou ty body, že pro nějak uvolnění nějaký body, které by využili na převodovku jako na výdrž, anebo mi to prostě dají a já si s tím můžu dělat, co chci. No určitě mě, protože výdrž monopostu máme dobrou a v podstatě si nepamatuju jediné odstoupení, který jsem s McLarenem měl, jestli vůbec nějaké bylo, takže to je dobrý. Teď my se podíváme, jestli můžeme něco upgradeovat. Můžeme tady aerodynamiku. Velice blízko, tady bychom měli. Šasí, to můžeme taky, ale tam jsme trošku dál. Motor, to můžeme taky, ale nejblíž, nebo co je nejvíc kritické, tak je ta aerodynamika, takže to bych tam hned dal. V Japonsku to bude hotový. To je dobrý vědět, v Japonsku je aerodynamika důležitá. Takže posuneme čas, máme tady výborně jeden upgrade aerodynamiky. Dva jsou v tom, ve výrobě, super. Měl by to všechno v pohodě, bereme docela s náskokem. Každopádně teď už nás čeká velká cena na okruhu Monza. Dámy a pánové, tak v závodě nám bude po dlouhé době pršet. No, to nevím, jestli jsou dobré zprávy nebo ne. Já se obávám, že zrovna tady na Monze mi to v dešti moc nejde. No. A obzvlášť tedy, jestli ještě bude, nebude dobrá kvalifikace, tak v závodě s tím moc nezmůžeme. No, teď je to teda vstup do velkého nevědomí, bych řekl, protože opravdu netuším, jakou rychlost tady můžeme být v takové fázi kariéry, v jaký jsme teď, takže těžko říct, jestli na mokru budeme rychlí nebo ne, nicméně teď už nás čekají tréninky. Tréninky jsou splněné, máme body, ale investovat je nemůžeme, takže zatím vyčkáváme, no a teď jdeme rovnou do kvalifikace. Dámy a pánové, máme tady první pokus kvalifikace a zatím to bylo docela bídné kolo. Dělal jsem, co mohl, abych to auto neskratil se v té poslední, no předposlední šikaně, jsem málem rozsekal a je to bída až za Sainzem a Piastrym hlavně. Toto je bída. Ale se tady, aby to nedopadlo stejně jak tam minulá kvalifikace, kterou jsme tady jeli, protože toto jsou fakt příšerné časy a my musíme doufat ve zlepšení, jak budeme startovat opět poslední. Dámy a pánové, zlepšujeme půl sekundy, to je obrovské zlepšení. To by nás mohlo posunout vysoko. Jo, dobrý průjezd, skoro 6 desetin. Kam nás to posune? Desáté místo, yes, tak. Tady za desáté místo jsem spokojený. A myslím si, že z toho to může být ještě solidní výsledek. Let's have a quick look at those who'll be fronting the grid. Liam Lawson, Vettel and Max Verstappen. With qualifying complete, all that remains now is the main event. We'll be live and uninterrupted for the Grand Prix tomorrow, so make sure you join us then. Tak Sebastian Vettel je v první řadě. Tak gratulace Vettelovi, ten drží McLaren nad vodou a byl sice poražen Lawsonem o desetinu, což je docela dost, vzhledem k tomu, jak těsně to je. Ale i tak je na první v první řadě a když se mu povede start, tak by mohl vést závod a v tom dešti vůbec není jednoduché předjíždět. Takže já si myslím, že to je hodně o tom startu.
Pokud by se to Vettelovi podařilo, tak by teoreticky mohli ten závod zvítězit, ale nepředbíhejme události. My startujeme desátí, takže jsme spokojeni, porazili jsme oba dva Mercedesy a Astony. Zajímavé, nějaké překvapení vzadu? Ne, ani ne. Vesty, poslední. Iwasa, překvapivě nestartuje poslední, ten většinou startuje poslední. Leclerc nakonec překonal Schumachera, ten si držel nějakou dobu první místo. No a Lawson podáží Rasa o 2/10, to je taky docela dost. Verstappen předal bodem, no a my budeme startovat desátí. A difficult race awaits these drivers here in Monza, but glory awaits too, at the Italian Grand Prix. So with the race not far away from starting, here's what today's grid rundown looks like. Liam Lawson lines up on pole position, and starting alongside in P2 is Sebastian Vettel. Looking down the rest of the grid, we have Verstappen, Russell, Leclerc, Mick Schumacher, Albon, Gasly, Ocon, and McLaren, Drugovic, Sainz, Oscar Piastri, Norris, Tsunoda, Ricciardo, Bottas, Teo Pourchaire, Iwasa, and Frederik Vesti. It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track where preparations are underway. Okay, we've got that relief of having points on the board finally, so let's keep that form up and get another top 10 finish today, please. No, dámy a pánové, jak můžete vidět, tak je to obrovský slejvák. No, vypadá to, že by se to mělo trošku krotit během závodu, takže předpokládám, že potom asi bude ten déšť slábnout a budeme moct přesunout na přechodné pneumatiky. Nicméně, jednou si pamatuju, to mohlo být tak před rokem, před dvouma. Jsem tak zkoušel, že celý závod takhle ze začátku pršelo a potom se to uklidnilo. Přesunul jsem na ty přechodné pneumatiky, ale nevyplatilo se to. Nebyl jsem dostatečně rychle, abych je všechny dokázal dohnat. Nebo samozřejmě bylo to tak, že jsem je doháněl každý kolo a měl jsem samozřejmě nejrychlejší kolo, ale nedostal jsem se tam, kde jsem byl předtím, než jsem jel do boxu. A to ještě bylo několik kol. Takže kdyby to bylo opačně, kdyby jakoby ze sucha se šlo na déšť, tak už by to smysl dalo, protože na těch suchých pneumatikách prostě ztrácíte obrovské množství času, když jedete na mokru. A když je to obráceně, tak to není nic tak hrozný, ty mokré pneumatiky se budou přehřívat na trochu suší trati, ale není to tak, že byste měli nějak extra velké problémy a rozhodně ti, kteří pojedou do boxu, tak nebudou mít až takovou sílu. Nicméně to bude záležet hlavně, kdy ten déšť ustane. Tak, my se teď podíváme teda. Jdeme tři kola, to si myslím, že by stačit mohlo. Já si myslím, že při dešti to tolik nebere, takže možná to je i moc. Nicméně, rozhodně to chci ubrat, tak je teplota. Klidně bych to dal všechno na nulu. Protože vím, že mě po každý, ať jedu cokoliv, tak se mi vždycky přehřívají pneumatiky na mokrý trati. Takže já bych tady prostě všechno mrzknul na nulu. A snad to vyjde. No určitě nebude sedít to, že by nebyly jako, že by byly příliš studené, to se mi rozhodně nestane. Furt si i tak myslím, že se budou přehřívat, nicméně takhle to můžeme aspoň částečně eliminovat. Nicméně teď už je čas jít do závodu. Okay, so our system checks are good. We need to stay in formation and start bringing the car up to temperature, please. Get some load into the tyres and work the brakes. We want them nice and warm by the end of this lap. Tak, blížíme se na startovní rošt.
pneumatiky by měly mít ideální teplotu. Tenhle mi bude důležitý start a správně se trefit do našeho slotu. Teď tady hrabat nemusíme. Na mokru to není účinné. Opatrně. Paráda. Okay, incredible parking there. Nice one. That's going to give you the edge if you can get a good launch as the race starts. Máme tady start. Světla zasla. Docela hrabeme. Ale dostáváme se před Gaslyho. Tam je souboj několik monopostů. Byl jsem zablokován. Brzím velmi pozdě. A tři auta vedle sebe. To nemůže skončit dobře. Měl jsem varování za kontakt a furt jsou tři auta vedle sebe. Vypadá to, že Vettel přebírá vedení. Vettel se dostal do vedení. Výborně. A my jsme na šesté pozici. Máme obrovskou rychlost. Musíme být opatrní na ty brzdy. Odvlášť na první kole. Tak já jsem měl plnou brzdu jsem měl, mohli jste to vidět, brzdil jsem dřív jako oni, ale i tak prostě to dokázali ubrzdit mnohem líp jak já. Úplně, nebo ne úplně, lehce nefér jsem předjel Verstappena, dělám chyby. No a jestli takhle bude celý závod, tak to bude do špatný, nicméně Vettel vede, tak budeme doufat, že aspoň on zachrání McLaren před spásou. Ale tady jsem si pozici uhlídal a jsme nadále pátí, nicméně toto jsou velmi náročné podmínky a obávám se, že tady budeme muset brutálně betonovat. Tady se podíváme na start závodu, první Liam Lawson, druhý Sebastian Vettel, třetí Max Verstappen, čtvrtý George Russell. No a ani jeden z jezdců startující v první řadě neměl ideální start, George Russell tam útočí na vnitřek. Tam tři jezdci vedle sebe, to nemůže skončit dobře, byl tam kontakt mezi všemi třemi, nicméně dávají si dost prostoru a Vettel toho využívá, můj týmový kolega se dostává na první pozici v závodě, toto jsou fantastické zprávy pro Sebastiana Vettela, Roman Staněk se dostává na šestou pozici, taktéž se dostává kupředu, takže start pro McLaren ve velké ceně Itálie, zatím velmi úspěšný. Pozor, před námi jsou těžké souboje, Vettel vypadá to, že má problémy udržet to vedení, ale zatím bojuje udatně, nicméně my ztrácíme, jak jsem předpokládal, naše rychlost není ideální a myslím, že za páté místo budeme velmi rádi, Vettel nadále vede. Pozor, před námi se jede pomalu. Vypadá to, že Vettel udělal si nějakou chybu, případně tam na ně někdo útočil, ale pozor, Verstappen útočí. Toto bude náročné si udržet. Ale brzdím překvapivě dobře, ale tuto pozici nejspíš ztratím. Ale mám dobrou trakci. A na akceleraci si to udržím před Verstappenem, skvělé zprávy. Ale na Vettela už bohužel útočí, musí si klidniček, tam má dobrou rychlost. Nemám tušení, kde je ten brzdný bod. Trefil jsem ho víceméně dobře, ale vidíte, Verstappen může brzdit mnohem později, ale já tady útočím na Leclerca. Ty boje před námi nám velmi pomáhají a my se dostáváme na čtvrtou pozici. Můžeme útočit na Russella. Ne. A nebo jo. Tak to se nám povedlo, sice to bylo dost tvrdé, bych řekl, ale nějakým zázrakem se nám to povedlo ho předjet bez kontaktu. Tady si určitě George bude stěžovat, že jsme ho vytlačili, nicméně zatím bez penalizace, no a my jsme kousek za Lawsonem a Vettelem, pokud budou nadále tak urputně bojovat, tak určitě máme šanci se dostat nejen k ním, ale i někoho z nich předjet. Tady se podíváme, proč se vedoucí jezdci tolik zpomalili. Vettel udělal chybu, probrzdil, vyjel částečně mimo tráť. Řekl bych, že to byl lehce nebezpečný návrat.
ale myslím, že může být neskutečně rád, že si tu pozici i přes tu chybu udržel. To, mě to však pomohlo, abych se přiblížil té vedoucí skupince. No a Sebastian Vettel nadále drží Liam Lawsona za sebou. Tady se podíváme na souboje ve čtvrtém kole. Verstappen tam poslal na vnějšek, ale tady měl Roman lepší stopu a potom měl obrovskou trakci a dokázal toho využít a dostal se tak před Charlesa Leclerca na vnějšku. Fantastický výkon v podání Romana Staňka, teď před sebou má Russella. Bude chtít útočit, bohužel musí brzdit dříve než všichni ostatní, ale pošle tam ještě na vnitřek. Toto byl za mě ale férový souboj, Russell uhnul Romanovi. Myslím, že tohle se mu určitě nelíbilo, nicméně kontakt tam nebyl a za mě to bylo sice tvrdé, ale férové závodění. Pozor, Lawson útočí na Vettela. Těžko říct, kdo z nich si uhájí tu pozici. Je to Vettel. Vypadá to, že na trakci jsme silní, ale samozřejmě naše stavená je brzná zóna. A Lawson si bohužel tady už je na vnitřek, vypadá to, že Vettel spadne na druhou pozici. Jo, ty jsme to ubrzdili krásně, ale Vettel se brání a udržel si to. Pojďme, pojď. Výborně. Tak dostáváme se na druhou pozici a je to první a druhé místo pro McLaren. Tak na trakci máme obrovskou rychlost. No a já vidím, že Vettel dělá, co může, aby se udržel vedení. Ano, trať usychá. Takže nejspíš asi budeme zajíždět do boxu pro přechodné pneumatiky. Nicméně, můj momentální cíl je udržet jezdce za námi a nechci předjíždět Vettela, protože co tak vidím, tak Vettel má velmi těžkou práci v tom je udržet za sebou, takže teď musíme fungovat jako tým a budeme betonovat. Tady Liam Lawson útočí na Sebastiana Vettela. Tentokrát je lepší stopu, ale i Vettel si to i tak dokázal uhlídat. Nicméně to pomohlo Romanovi, se tak přiblížil Lawsonovi a útočí na svého hlavního rivala a předjíždí ho na vnějšku. Teď momentálně McLaren je první a druhé místo a můžou spolupracovat, aby si udrželi vedení. Sebastian Vettel momentálně vede, Roman Staněk druhý. A vypadá to, že za námi jsou české souboje. Tsunoda končí a máme virtuální safety car. No a těžko říct, jestli Williams se trápí. Ano, to si mi říkal. Nicméně Leclerc se dostal na třetí pozici, to jsou skvělé zprávy pro McLaren. Musíme doufat, že tuto pozici si uhájíme. Tak teď pozor na tu deltu, ale zatím máme dobrý čas. Tak jak jsem říkal, Leclerc se dostal na třetí pozici a těžko říct, jestli to je tím, že se trápí jezdci Williamsu, nebo prostě se jim jen nepovedlo to dobře rozjet na té hlavní rovince. Teď pozor, je tady restart a to byl silný restart. A Leclerc nás dohání. Uvidím, jak se Vettel trápí. Ale my na ně útočit nebudeme. Naším úkolem je betonovat. A vidím, že s mojí defenzivou to jde líp než Vettelovi. To je zatím velké štěstí. My jsme velmi silní na trakci, takže pokud ztratíme jako pozici v brzdné zóně, tak tady v tomto úseku to můžeme všechno vrátit, vidíte, jak jsme dohnali Vettela dvě desetiny, jenom na tom rozjezdu. Myslíme, že bránit můžeme velmi udatně, pokud ovšem za námi se nebude bojovat. V tom případě bránit ani nemusíme, ale to jsem udělal lehkou chybu. Momentálně ale držíme to na trati, to je důležité. Vettel první, Roman Staněk doplňuje
double McLarenu. Tady se podíváme na potíže Yukiho Tsunody. A ten může vidět zpomaluje. Motor se mu ale zatím nekouří. Pokud proto je jenom spray. Takže to vypadá jako nějaký problém, který se netýká vložení motoru. Nicméně Yuki Tsunoda odstoupuje z velké ceny Itálie. Vstoupili jsme do 9. kola, za námi se bojuje Leclerc versus Lawson, to nám pomáhá a vzdalujeme se, to je skupice za námi. Injury nám hlásil, že už počasí se uklidňuje. Nicméně na přechodné pneumatiky to ještě není a vypadá to, že už jsme v polovině závodu. Já si myslím, že i kdyby to na ty přechodné pneumatiky bylo, tak nemá smysl přezouvat. Nemá smysl v této fázi závodu riskovat, pokud jsme na prvním a druhém místě. No a vidíte 4 sekundy náskok. To je zatím fantastický výkon McLarenu na okruhu Monza. Vstoupili jsme do 12. kola. Leclerc se odtrhl od jezdců Williamsu. Teď brzdím pozdě, chyba. Dobrý, není z toho varování ani penalizace, ale ztratili jsme čas. Nicméně, já vidím, že jsem rychlejší než Vettel. Pokud se mi povede ideální kolo. Takže pokud ke konci závodu se k nám nikdo nepřiblíží a já budu těsně za Vettelem a budu mít šanci útočit, tak asi útočit budu. Sice bych ho velmi rád viděl opět zvítězit, obzvlášť tady na Monze, kde myslím, no s Ferrari nikdy nezvítězil, jenom s Red Bullem. To je už moc pozdě. Jenom Haas si zajeli, já si myslím, že přechodné pneumatiky nejsou teď cesta. Pokud zůstanou moji hlavní rivalové, tak já určitě zůstávám taky. Není třeba riskovat. No a jak jsem říkal, pokud budeme ke konci závodu blízko s Vettelem a za námi v rozumném rozestupu nikdo nebude, tak budu útočit, protože my bojujeme o titul. Vettel nikoliv, takže pro nás to určitě dává smysl. Pozor. Virtuální safety car. Nevím kvůli čemu. No pokud se to udrží ten virtuální safety car a tam vidí tam stojí Aston Martin, OK. Tak bychom mohli zajet do boxu. Drugo už byl diskvalifikovan, OK, tak se asi roztočil a nebyl schopný se rozjet. To teď mě tady Vettel docela překvapil. Nastavme si ty přechodné pneumatiky, kdy bychom museli na poslední chvíli zajet do boxu. Zeptejme se, jak to vypadá. No. No ale je to furt přechodný. Já si myslím, že ne, že nepojedeme. Každou chvíli by určitě měl ten virtuální safety car skončit, no většinou bývá dost krátký, zůstáváme na trati. Pro ně by to dávalo smysl, pokud by byl safety car reálný, ale v tuhle chvíli si myslím, že přechodné pneumatiky nejsou cesta. A Lawson se někam propadl, až za Verstappena. Kde, já nevidím Lawsona upřímně. Jo, je za Verstappenem. Máme tady plnou rychlost opět. Takže Liam Lawson. Vypadá to, že je až za Verstappenem a ti ztrácí obrovské množství narasla. Takže tam asi byla nějaká chyba, případně tvrdý soubor, který je zájemně zpomalil. Nicméně my momentálně vedeme s 4-sekundovým náskokem na Leclerca. Tady se podíváme na potíže Felipeho Drugoviče, před ním se bojovalo a Drugovič bohužel udělal chybu na mokré trati, roztočil se, tady musel počkat, než projedou ostatní jezdci. Musel tam vycouvat a zaseknul se,
auto se mu, nebo to břicho toho auta se zastavilo, zaseklo na tom trávníku a bohužel na to štěrku už se nedokázal rozjet. Felipe Drugovič tak končí ve velké ceně Itálie. Valtteri Bottas přebírá nejrychlejší kolo, ten je na přechodných pneumatikách, takže je jasný, že jsou rychlejší. To jsou ale pro nás dobré zprávy, protože nikdo kolem nás není na přechodných pneumatikách a určitě už nepojedou. Takhle pozdě v závodě už to nemá smysl, ale důležité je to pro nás, protože nejrychlejší kolo měl George Russell, takže ten už ho mít nebude. To je obod míň pro Williams. Dámy a pánové, 16. kolo. Nás bude 4 kola do cíle, včetně tohoto. No a... já už budu útočit na Vettela, za námi náskok 6 sekund. Takže tady se nemusíme obávat, že jsme ztratili pozice. Pokud budu mít šanci, tak určitě na Vettela budu chtít útočit. Ta šance se nabízí teď. Nicméně na těch brzdách je prostě silnější. Takže tady bohužel před něho nepůjdu. Určitě ale bude mít mnoho dalších šancí. Teď jsem blízko za Vettelem. Půjdu na tu lepší stopu. On bude brzdit později. Ale my budeme mít lepší odpich z této šikany. A jsme velmi blízko, ale prohrábli jsme. Ale dostáváme se tak před Vettela. Je to tak. Dostáváme se do vedení 3 kola před cílem. Vettel ale nadále útočí. A jde zpátky před nás, protože já brzdím pozdě a jedu mimo trať. Musím se opatrně vrátit. Tohle ještě nebude vůbec jednoduché. Naštěstí za námi obrovský náskok, o to se bát nemusíme, ale naše zadní pneumatiky se začínají přežívat. Protože samozřejmě tyto podmínky už nejsou pro ně ideální. My se ale nadále držíme za Vettelem, ještě budeme mít šance útočit. Pozor, tady bude další šance útočit. Tentokrát půjde na vnějšek. Ale bohužel já se musím brzdit brzy, protože to prostě jinak neubrzím. Ano, já vím. Už mi prosím tuto informaci neříkej, já jsem si toho vědom. Nás po tomto kole čeká ještě jedno poslední kolo. Na Vettel mi to určitě neulehčuje. Tvrdil jsem, že měl co dělat, aby se obránil jestli na začátku závodu, ale jde vidět, že v tomto je zkušený a brání se bravurně. Opět máme další šanci útočit. Ale musíme brzdit, brzy, jinak to neubrzdíme. To jsou těsné souboje. Teď jsem tohle ztratil to auto. Ještě nás čeká jedno poslední kolo. A nejspíš asi poslední šance na útok. Teď Vettel hrabe. Ztrácí auto. Ale i tak měl solidní odpich. Utočíme na Vettela. Brzdí příliš pozdě. Tohle je těsné, za námi se přibližuje. Russell se vrátil, nevím jak se dostal zpátky. Ne, to byl vlastně Lawson, který byl hluboko. Ten tam bojuje. Valtteri Bottas další nejrychlejší kola, Vettel se nevzdává. Vettel má obrovskou rychlost, ale opět to neubrzdíme. Vettel si momentálně drží první příčka, vypadá to, že už si to udrží na pořád. A vypadá to, že Vettel je příliš daleko. Tak tohle si Vettel ubránil fantasticky, nás čeká poslední zatáčka. To by musel mít katastrofální výjezd, aby si to neuhlídal, no. Ten mám spíš já. Tak gratulace Vettelovi, Vettel opět vítězí. Poprvé od velké ceny Singapuru roku 2019. A podium. Excellent drive. The whole team have worked especially hard this weekend and that, my friend, is a fantastic reward. Well done. There it is then. Victory in the Italian Grand Prix. An historic race and an achievement they can be immensely proud of.
Anthony Davidson, how do you think they were able to set themselves apart today? It's a heroic effort for any driver to race in conditions like these, and seeing them fight their way to the front was very special indeed. They were able to find all the grip, all the good lines, and had the confidence to get on the power to top it all off. That's what pushed them into first place here today. Our winning drivers are on their way to the podium right now. It's been a fantastic race for McLaren, that's for sure. And no doubt, they'll be celebrating tonight. So then, it's time to see how this result affects the Drivers' Championship. Another solid result for our championship leader today, allowing them to extend the gap between themselves and the rest of the standings. Well, after an incredible day of racing, who was your driver of the day, Ant? I have to say Sebastian Vettel certainly caught my eye during today's race. Incredible driving. Let's move on to the constructors. No change in the top spot then, but with today's points, their hold on that lead is getting weaker. It's been an absolutely wild weekend of Formula One action, and I can't wait to see what's next. Sebastian Vettel vyhrál velkou cenu Itálie na okruhu Monza. Druhý těsně za ním dojel Roman Staněk, který startoval z 10. pozice na mokré trati. To je fantastický výsledek. Třetí George Russell, který se polepšil pozici, no a Liam Lawson z první pozice spadl až na čtvrtou. Bohužel Ferrari musí být zklamané, protože nejenže Schumacher se propadl až na 9. pozici, ale Leclerc byl dlouhou dobu na 3. pozici a vypadalo to, že už si to uhlídá na konci, ale bohužel ztratil rychlost a oba dva Williamsi se dostali zpátky přes něho, takže Ferrari na domovské trati není ani na pódiu, takže určitě zklamání pro ně. Nějaké překvapení? Ani ne, Drugovič skončil, stejně taky Tsunoda. To je Porsche s nejrychlejším kolem, ale to se dalo čekat, protože byl na přechodných pneumatikách ke konci závodu. Asi nějak do všechno byl v boxech, jenom Bottas a Porsche. OK, jenom jezdci Haasu byli v boxech. Takže tak, Bottas sice před Porschem, ale ten získal to nejrychlejší kolo. Takže aspoň nějaký kredit musíme dát. Red Bulli se taktéž propadli. Verstappen o 4 pozice, Albon o 1. Nicméně tady se neskutečně raduje tým McLaren, který vrací úder Williamsu, sice ti nadále s velmi přehledným náskokem, co se týče poháru konstruktérů. Nicméně Vettel se vrátil do souboje, ztrácí na Romana téměř 100 bodů, ale dostal se na 5. pozici. Před ním pár bodíků Alex Albon a potom velký náskok Russell s Lawsonem, oba dva ztrácejí, ale na 20 bodů na Staňka, tady Lawson, Russell 24 bodů, takže Staněk zase podjel, no ale my musíme doufat, že toto tempo si udržíme. Příští závod v Singapuru a víme, že Vettel v Singapuru je velmi rychlý, aspoň co se historie týče, a myslím, že je tam i nejúspěšnější jezdec vůbec. Takže musíme doufat, že se nám v Singapuru opět zadaří. Každopádně doufám, že se vám díl líbil, pokud ano, můžete dát like, komentář nebo odběr. Pokud se vám díl nelíbil, můžete dát dislike a zase uslyšíte u další epizody. Mějte se a nazdar!